Na brzuchu. Sedíš na brzuchu. Vítáme, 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 vít
Ukaž tomu někdo. Pojď. Musíš to víc natočit, tak a tak. Možná jo. Jo, jo. Nevím, je kučké, to žije. To žije. Tam nechá. Asi ho to zabodí na nás. Uvidíme, zkus kousek, uvidíme. Tam je víc, víc doprava, ne? Doprava. No. Ne, to byl modu. Pojďte. Dej plný ledy, plný ledy. Máš to odstrojené akurát. U závěrky! Vidí tam není. Pojďme ho tady vybulí. Otočíme a tam na to. Pojďme tu zatlačit. Za. Jak to zatlačuje všechno, tak to je. Toč, potom jeď, pravý? No toč. Měl jsi vybrat tu verzi s posilovačem. Neměl jsi šetřit v tým samolně. Ale jistří, jak svině. Co? Jistří, jeď. Zádu, dozadu hlavně. Co jistří? Jo, musí. Aj.
Novinko! Je tam uzel, stůj! Co? Vydrž. Dobré. Tak zůstaň tady a Petr to ještě raz. To je tvrdé. Jít pomalu, uvidíme, jak se bude bořit, jak to bude. Tak já to zkusím s kouzlem a ty zůstaň tam a otoč se. Ajajaj, dáme se do... Zase to na druhou stranu, že jdete tyče na nádrž teď. To se nedá, hoši. Takhle to nevytáhne. Já myslím, že
si otáček, to je max. To je bomba. Pilu nemáme teď. Příště bude, neboj. Bude se nám tím vlastně, dobré. Rostrak trošičku ze stromu. Ne, on tě bude stát do boku. Ty dej levý. Já budu dát tady zátěž. Byl můj nejlepší kup. Tu máš okolo, no, ale tam to neprojde. To je psycho. Co jsi tam našel, trávu? Ještě tady možná blbě stojí, že to bude, vole, kůřit v té zatačce. Nebude, on zase tak rychle nepojede. Jo. Proto jsem za stromem. Ora, hejpe, to radši čísnej. Tak je norma. Petr! Ukaž to vás, kdo to najest. Ne, ještě. Bude nejstar. Malo to nechce, vole. Ten přítám je tam. To nehodně pořád. Takže zas tak trošku. Ještě ne. Ještě kousek. Jseš zaplutý. Stoj! Dobře. Těsně. To tak ještě cůlo toho stromu. Plasko a prasko. To s tím ani nehlop. To s tím ani nehlop. Odpojme, já odjedu a spojkám s tím.